Dámy a pánové, naším dalším hostem bude expert. Skutečný expert, fotbalový expert. Dámy a pánové, Vlastimil Vlášek. Vy, když komentujete ty přímý přenosy, já jsem si kolikrát všiml, že vy tam jste úplně sám. Vy 90 minut mluvíte sám, že nemáte žádného kolegu. Tak někdy to tak je. Televize šetří, když člověk jo. Jde někam daleko. Jo, takže tam stačí poslat Vláška a on to zmákne. Přesně tak, jsem levnej, takže... Jo, takhle. No ale 90 minut... Ty experti jsou potom ještě dražší, takže... V tom studiu, co jsou? Tam no, ty dva, no. Co si tam povídají, co vás potom přeposílají, jsou dražší. Přesně tak. No to mi ani neříkejte. Tak vy tam dřete 45 minut, pak je přepnete na 10 minut, pak by zase 45 minut. Ale tak protože to jsou ty experti. No, ale vy jste taky přece expert. Já jsem redaktor, komentátor. No dobře, a to si jako nikdo nevšiml, že vy jste jako ten, kdo to tam zachraňuje, když ten večer celou, nebo ten přenos je na vás. Tak já ten fotbal nehrál na takový úrovni, jako ti experti, kteří... To tady tam nikdo nehrál fotbal na takový no, úrovni. No, tak David, ten jsem, myslím, ten měl docela dobře našlápnuto, ale pořád ty zádička. Ale já mám takovou perličku. To máte všechny ty tři papíry přeřeku, jo? No, u Davida mi to nestačilo. Že ten to má v roli. Ten to má v roli, přesně tak. Ne, ne, ne. Mám tady u vás... Je fotbalista, to, který se jmenuje Jasmin Ščuk. Ščuk. Ano. A vy jste řekl, ale třeba ty další přibývající góly Jasminovi Šuky Šuk Ščukovi pomůže. To no, chápu, to je zapeklitý. To tam to jako... To, to čím bylo malý. No, to... to nějak... A, no a co potom s takovouhle situací, když se takhle hloupě přeřeknu? Jako jít dál, jako že si toho třeba divák nevšimne? Poslat ho někam do zahraniční ligy. Jo! Ještě u těch men jsem si teď vzpomněl, to ještě Jasmin Ščuk je v pohodě. Já si pamatuju, když jsem začínal, tak jsem komentoval, myslím taky někoho z Balkánu, Srby. A tam hrál útočník skvěle, který se jmenoval, asi můžu říct, Milan Mrdakovič. Takže jsem komentoval první poločas, měl spoustu šancí, dal břevno, takže ty emoce šly nahoru, takže... Ano, ano. Břevno, Mrdakovič! A u poločase zavolal tehdejší šéf Ota Černý, ať mu okamžitě říkám křestní jméno, protože to nebude. Bavili jsme se o vaší manželce. Kouká ona třeba s váma na ten fotbal, nebo jezdí se s váma třeba na fotbal koukat? Teď se občas jede podívat, když vysláme ty nižší soutěže. Jo, protože tam okresní přebor a okresní přebory a tak. Ano. Protože tam je to takové srdečnější, ano. Než na těch velkých stadionech, kde člověk spíš se bojí, aby nepřišel v nějaké úhodě. Takže tam občas vyrazíme s celou rodinkou. A teď on to možná řeknu hloupě, rozumí fotbalu, pozná třeba offside? Myslím, že offside nepozná. Nepozná. Ale dá se říct, že teď v poslední době offside nepozná i spousta rozhodčích, takže... No, a vám tak jako nadhodím tu situaci. Teplice porazili Spartu 6-0. Nebo vedou o poločase 6-0. Jo? Tak a máme, kolik máme na ten poločas třeba nebo na konec zápasu? Dáme to na konec zápasu, to bude nejlepší. Jasně, na A takže konec zápasu. Vlastimil Vlášek.